Kniha nejen o duši. Předmluva od Marianne Williamsonové. Nenapadá mne žádné jiné období, kdyby bylo tak důležité věnovat se potřebám lidské duše. 20. století dominuje světový názor velebící mechanisty a racionalisty na úkor vnitřního života člověka. Pustošení, které se na naší planetě rozpoutalo jako důsledek této odluky od vnitřní podstaty člověka, dosahuje kritických proporcí. Avšak stejně tak, jako podvědomí jednotlivce vytuší, kdy je jeho přežití ohroženo, věřím, že i kolektivní podvědomí ví, kdy je ohroženo přežití skupiny. Za hranicí racionálního myšlení existuje povědomí, že bez své duše ztrácíme svou sílu a bez své síly zemřeme. Carl Jung řekl, že základní vlastností psychiky člověka je hledat rovnováhu. Věřím, že současné vědomí pátrá po své duši. Nikoliv proto, že by šlo o nějaký nový trend, ale jelikož je to opravdu naše jediná možná alternativa k přežití. Tato kniha chce vyprovokovat touhu po rovnováze, ochotu všech k probuzení vlastních duší. Může to znamenat daleko zásadnější historickou změnu, než jakou jsme my, jakožto kultura, poznali za dlouhá staletí. Všechny velké náboženské a filozofické směry hledají cestu k tomuto pochopení. Jsou mezi nimi rozdíly, ale cíle takového pátrání mají stejnou platnost. Duchovní myšlenky, jako kterékoliv jiné ideje, nabývají sílu tím, že jsou sdělovány. Někteří z nás mnohé tyto ideje neznáte a my jen doufáme, že vám přinesou poznání a potěšení, stejně tak, jako bezesporu inspirovali ty, kteří sepsali následující řádky. A ti, kteří alespoň intelektuálně pochopí tuto nadčasovou moudrost, se mohou připojit k ostatním poutníkům, sdílet s nimi onu moudrost, šířit tyto myšlenky dále, učinit z nich část svého každodenního duchovního života a aplikovat je na všechno, co říkáme a děláme. Naše duše je náš život. Vše ostatní je fikce. Jen pohrávání si s myšlením plné neautentičnosti. S prázdnou a nenasycenou duší nemůžeme nasytit ani náš svět. Nemůžeme přece rozdávat něco, co nemáme. Věnujeme-li pozornost své duši, šíříme kolem sebe nepozorovaně a bezděčně světlo, které dřímá v našem nitru. Smysl této knihy je probudit duchovní potenciál, který je v každém z nás. Začne-li každý s pěstěním vlastního duchovního rozvoje, možná se podobný duchovní rozvoj rozšíří i na celé komunity, země, celý svět. Jak říká staré mystické učení Kabala, dostane se nám světla, které pak budeme šířit a tím napravovat tento svět.